Subham astu sarva jagatam. Šťastný, ať jsou všechny bytosti. Tímto vznešeným pozdravem, tímto poselstvím míru zdravíme všechny bytosti vesmíru, ať jsou kdekoliv a jakékoliv. Všechny jsou totiž na duchovní cestě. Ať o tom vědí nebo ne. Protože všechny vzešly z pravé skutečnosti a zase se do ní postupně musí vrátit. Dřív nebo později. Jsou to ega. Ega, která se postupně zbavují své nevědomosti. Většina z nich, pokud vůbec vědomně, to zdůrazňují, vědomně duchovní cestu nastoupila, nastupují cestu dlouhou. Už jsme si řekli, že existují v podstatě dvě duchovní cesty, dlouhá a krátká. Ta krátká, to je cesta pokročilejších. A proto toto ego, tato cesta zásadně neguje. Ono si ho nevšímá, jako by neexistovalo. Nestará se o ně prostě proto, že jde přímo ke zdroji pravdy. Není však vůbec, přátelé, na škodu, když i méně pokročilý žák tuto cestu dlouhou, vlastně krátkou, občas si vyzkouší. Zmínil jsem se o tom už minule. A řekli jsme si, že si dnes povíme něco o té dlouhé cestě. Nuže dlouhá cesta má, přátelé, svůj název oprávněně. Ona je totiž opravdu dlouhá. Lidé na této cestě pokračují totiž obvykle zvolna, zpravidla nesystematicky a váhavě. Teprve, řekl bych, že se teprve rozhlížejí, než začnou opravdu vědomně postupovat. Prostě většinou jdou pomalu. V této době, v době 20. století po Kristu, je těchto lidí ještě valná většina na této planetě. Je to přirozené, protože lidstvo není staré. A z duchovního hlediska je to úplné mládě, úplně mladičké. Proto lidí pokročilých je poměrně málo. Zatímco méně pokročilých nebo úplných začátečníků jsou miliony a miliony. Nicméně, přátelé, žijeme v dobách, kdy duchovní vývoj se zrychluje, protože jsou proto dány lepší podmínky, dokonce zodajikální podmínky. Nejsem astrolog ani astronom, ale vím, že už před relativně krátkým časem, několika lety, se dostala tato planeta do vlivu, do období i sféry vodnáře. A to je velice příznivý, přináší velice příznivé duchovní aspekty, které můžeme pozorovat dokonce i v zevním životě, i v politickém životě. Pociťuje se to už nějaký čas. A především ve světě ducha a duchovního snažení a probouzení. Lidé v této sféře se vyvíjejí rychleji. Mění se, jak si se otevírají, duchovně se otevírají, ale bohužel nejenom směrem pozitivním, ale i občas negativním.
nahoru i dolů. Na povrch vychází tudíž nejenom duchovnost, ale také její opak. Lidé, kteří projeví sebe menší zájem o duchovní věci v této sféře, v této době, jsou na tom opravdu dobře, protože je jim poskytnuta pomoc. Pokračují rychle do vyšších sfér dobra, které za těchto okolností nalézá své karmické uplatnění v bytostech, v jejich myslích a v jejich srdcích lidí. V málo pokročilých se stávají pokročilejší, pokročilejší jdou rychle k pravdě. Opravdu blaze každému, kdo právě v této době se postaví na stranu dobrých sil, kladných sil a začne sám na sobě duchovně pracovat. Pro krátkou cestu, to znamená buď to velice dobře vědět, anebo věřit. Znamená to milovat neosobní božství ve všech bytostech, přátelé. Blížit se k němu s pochopením, že jsme s ním v podstatě zajedno, že nejsme od něho rozlišení, že ono tady trvale je v nás, v našich vlastních srdcích a všude kolem nás. To znamená vmýšlet se do toho, co nejčastěji se do toho vmýšlet. Že člověk je ve své podstatě božský. Obrátit se k pravdě, žijící a existující v našem duchovním srdci, v srdci každého člověka a nakonec zůstat bez ega. Nebo aspoň bez síly ega. Všechna nepravda, ty omyly, za které se člověk pokládá, za tu svoji tělesnost, za tu individualitu, všechna tato nepravda musí být nahrazena ideou konečné pravdy, vyslovené, řekněme takto, člověče, vždyť ty jsi ve své nejhlubší podstatě božský a nesmrtelný. Uvědom si to a osvoboď se už konečně od svých nesprávných představ. A hlavně od představ, jako bys byl jen tímto omezeným smrtelným tělem. To není pravda. Tuto pravdu, přátelé, bohužel řadový, řekl bych, materialistický, založený začátečník na duchovní cestě a také náboženský fanatik bohužel nikdy neuzná a těžko pochopí. Nedovede se totiž smířit s ideou, že všechno je absolutno. Tím méně s tvrzením, já jsem v podstatě božský. A přesto je to pravda. Vždyť ani tvrzení Ježíše já jsem syn Boží, vy jste dítky Boží. Vždyť ani tomuto tvrzení neuvěřili. Na to, když řekl, království nebeské je ve vás. Ostatně všichni víme, jak to s ním dopadlo. Ale k dlouhé cestě. Dlouhá cesta má, přátelé, ještě i jiné zákruty. Dlouhá cesta například hledá gurua.
potřebuje guru a představuje si, že ho musí někdo vést, že tady musí být nějaký učitel, který ho vede prostě od jednoho pokroku k druhému a že ho nezbytně potřebuje a že jen tento učitel může vejít do styku s královstvím nebeským, nějaký ten guru nebo nějaký mák nebo kněz a že on se tam nemůže dostat. Má pravdu, pokud se zajímá jen o ego a v dlouhé cestě je to cesta ega, tak se tam pochopitelně těžko dostává. Na krátké cestě není žádný guru. Na krátké cestě je jenom žák a jeho cíl. A nic mezi tím neexistuje. To je strašně důležitá věc, ale proto je to právě pro pokročilé. Protože ego už musí být čisté, odpoutané od těch všelijakých závislostí. Nebo jiný rozdíl. Na dlouhé cestě člověk stále hlídá své závislosti, myšlenky. Musí si být stále vědom toho, že nesmí dělat nějaké ty hříchy, nějaké ty pýcha, lakomství, smilstvo, hněv, závist, obžerství, lenost, domýšlivost, žárlivost. Je jich strašná spousta. To je ohromná škála hříchů, o kterých on musí uvažovat, zbavovat se jich, myslet na ně. Krátká cesta tohle už nedělá. Krátká cesta tohle všechno nepovažuje za podstatné. Proto se tím nezdržuje. Ona vidí Boha, následuje ho a tak jeho špatné vlastnosti toho žáka se samozřejmě rozpouštějí a jaksi automaticky odpadají. Ovšem není jich už tolik, jako na dlouhé cestě začátečníka. Jeho cesta je přímá a je to cesta víceméně krátká. Nepracuje s egem. To všechno chce čas. Čas při odstraňování charakteru, při posilování soustředěnosti a vůle, při ovládání myšlenek, při překonávání vrozených závislostí a připoutaností. Při tom všem to chce čas. Na dlouhé cestě je, přátelé, zjemňování a zlepšování ega vlastně hlavní cíl. Ovšem na té cestě krátké si žák někdy myslí, no proč bych měl dělat něco, co už v sobě, nebo hledat něco, co už v sobě mám, když přece Bůh je ve mně. Nemusím už nic dělat, jsem osvícený, ale může to být chyba. On si to může myslet, ale v každém případě to pravda být nemusí. To jsou zase takové obezličky a nedostatky krátké cesty. Že to může někdy svést k přílišnému sebevědomí. Přitom to nemusí být pravda, pochopitelně. Tady je třeba podrobit zbytky egoismu přísné, ale velmi přísné autokritice. Na druhé straně zase na dlouhé cestě si žák může myslet, že je příliš hříšný, že má mnoho chyb, že stejně jeho snažení nikam nepovede, protože těch hříchů je moc. Prostě to je druhý extrém. Zlatá střední cesta je, přáteli, jako obvykle někde uprostřed. Proto je také nejlepší cestou kombinace obou těchto cest. Jeden čas budete dělat cestu krátkou, jeden čas zase dlouhou. A to je nejlepší kombinace, která vás nemůže zklamat ani tak, ani tak. No a teď si spolu provedeme jako ukázku
mentální cvičení, zase krátké cesty, protože dlouhou, jak říkám, budeme dělat doma. Cesty nebo toho druhu cvičení, jak to doporučoval Šri Ramana Maharishi z hory Arunáčály. Zemřel v roce 50. Stručně řečeno, budeme se snažit vstoupit do svého duchovního srdce, pokud možno jednobodovou myslí a setrváme v tomto jáství, jak nám to bude dlouho možno. Možná se dostaneme jenom do blízkosti toho jáství, ale už uvidíte, že i to vám přinese značné uvolnění a určité duchovní výsledky. Takže zase se posadíme do správné pozice, zase si narovnáme páteř, krk a hlavu, aby byly v jedné přímce. Zase si pomyslíme 1, 2, 3 vteřiny na nekonečno, což nám stabilizuje naši tělesnou i mentální pozici. A teď si uvědomte, přátelé, že ego ve formě myšlenky já je kořenem stromu iluze. To ego, ty myšlenky, to jsme si řekli, ta nedokonalost člověčí, je kořenem stromu iluze. A že když porazíme tyto myšlenky já, nebo se jich zbavíme, že porazíme iluzi tak, jako je strom poražen přeseknutím svých kořenů. Nebuďte přitahováni, říká Maharishi. Nebuďte přitahováni ke svým myšlenkám, které se mohou objevit v počátcích vašeho zkoumání, duchovního zkoumání. Buďte od nich vzdáleni, odděleni. To je ta indiference. Indiferenčně oddělení. Tak jako člověk, který se říká, no ať se to, co se v této mysli odehrává, odehraje, já budu pouhým svědkem tohoto odehrávání. Nebudu mu věnovat pozornost, nebudu splývat s těmi myšlenkami a rozvádět je, ale stanu se svědkem jejich. A to je to nejdůležitější. Už jsme si to trochu posledně cvičili, je to vlastně skoro totéž. Tento svědek, nedotčen myšlenkami, si právě říká, ať se to, co se může odehrát v této mysli, odehraje. Maharishi říká, že trvalé, a prosím, držte stále tento postoj, tento svědecký, nepřipoutaný postoj, nepřipoutaný k myšlenkám. Držte ho stále, i když já vám budu do toho třeba něco povídat. Maharishi říká, že trvalé cvičení tohoto postoje mysli s pouhým vytrvalým setrváváním mysli obracené k já, k tomu čistému jáství. Ono to vypadá, jako by byla ta mysl obracená k našemu egu. Na tom nezáleží. Je obracená k já, ale když to děláte trvale a soustředěně, no tak z toho já odpadají ty ostatní myšlenky a ono se stává čistým. A jakmile je čisté, ono se propadne do své vlastní hlubiny. A to je poznání. Maharishi říká, že toto zkušenost, nebo toto jednoduché cvičení vyhladí pocit já v těle, pocit, který je kořenem našeho duchovního nedostatku. Tento stav se může vyvinout až v osvobození a nepodmínečnou blaženost. Velcí mudrci prohlásili, že jedině pomocí takovéhoto zkoumání
prováděného s oddaností a láskou, to znovu zdůrazňuji, můžeme dosáhnout osvobození. Vážení přátelé, dnes jsme se naučili několika málo novým cvikům, i bhakti jogickým, i jnana jogickým, a všechno to patří do integrální jogy. Všechno toto je také průpravou k joze nad protiklady, která je vlastně špičkovou formou jogy, konečnou formou. Ale patří sem i karma yoga. Karma yoga, jak víte, je činnost, ve které se směřujeme k tomu, aby nejenom naše bytost byla šťastná, ale všechny ostatní bytosti, aby byly šťastní. Když vám žádná jiná yoga nepůjde, dělejte karma jogu. Jogu nesobecké, nezištné práce. Ta vám pomůže vždycky, ta vás vyvede, úplně vás vyvede do možností spojení s absolutním formou dalších jog, které vám potom půjdou daleko rychleji než předtím. Nezapomínejte na karma jogu. Cvičte ji, protože rozpouští ego najisto a dokonale. Její působnost je nepřehledná, je nepostřehnutelná, je tajuplná, ale taky neomylná, přátelé. Tato yoga bývá často podceňována. Přání, aby byly všechny bytosti šťastný, všechny bytosti, nejen já sám, je právě druh a způsob karma jogy. A proto vyslovme znovu společně toto přání do všech stran světa, jak to děláme v závěru i začátku všech našich lekcí. Subham astu sarva jagatam, šťastný ať jsou všechny bytosti. Om.